Dobrý den, vážení posluchači a diváci. Já budu pokračovat v tom, co Saša načal, a budu hovořit o evropské dimenzi politiky ODS. Ale nebojte, nebudu vás nudit, nebude to suchý výčet volebních programů nebo ideových programů. Spíš se pokusím připomenout některé události a některá data, která už byla trochu pozapomenuta, možná nespravedlivě, a uvidíte také docela dost obrázků. Začal bych prvním obrázkem, kde uvidíte předsedu ODS a premiéra Václava Klause. Obrázek je z roku 1996, konkrétně z 23. ledna. A Václav Klaus tam předává přihlášku do Evropské unie tehdejšímu předsedovi Evropské rady, italskému premiérovi Dinimu. Já to tady neprezentuji jako nějaký sarkastický osten vůči otci zakladateli. Prostě tak to bylo. Byla to vláda ODS, která podala přihlášku do Evropské unie, ale jak už jsme tady slyšeli, ta vláda padla koncem roku 1997 a celé to vyjednávání o podmínkách vstupu potom měla na krku vláda Miloše Zemana, Vladimíra Špidly. A my jsme se na to koukali vlastně z opozice tak trochu zpovzdálí. To nám ale poskytlo určitý luxus odstupu. My jsme si mohli promyslet ty věci, mohli jsme formulovat tu evropskou politiku a znáte ty základní teze evropské politiky ODS. My jsme strana nefederalistická, my nechceme prohlubování evropské integrace za každou cenu, vážíme si především jednotného trhu, volného pohybu osob, zboží, pracovních sil a kapitálu, ale máme silné pochybnosti o politické integraci nebo o snaze přetvořit Evropskou unii na cosi jako Spojené státy evropské. Poprvé vlastně to bylo formulováno v dokumentu, který ani nebyl nikdy oficiálním dokumentem ODS a který byl poprvé představen veřejnosti 20. dubna 2001, tedy vlastně před 20 lety. Nazvali jsme ho Manifest českého eurorealismu, zpracovala ho čtveřice autorů, byl to Petr Adrián, Petr Plecitý, Miloslav Bednář a já. A tam jsme vlastně poprvé formulovali základní teze evropské politiky ODS, takové ty eurokritické nebo eurorealistické, včetně i možností, že Česká republika vůbec do Evropské unie nevstoupí. To tenkrát vzbudilo velký poprask na české politické scéně a vlastně nám to přineslo i velice silnou a značnou pozornost médií. Mimochodem ten manifest, jehož obálku tady vidíte, je to obálka jeho reedice z roku 2011, kdy už jsme ho vydali v knižní podobě, tak ten manifest byl bez našeho přičinění přeložen do několika jazyků, do angličtiny, do francouzštiny, do italštiny a koloval Evropou jako něco velmi překvapivého, co vzešlo z jedné země střední a východní Evropy, nečekaného, a dokonce se o tom i psaly diplomové práce. Takže ODS se tady vlastně poprvé zviditelnila na té mezinárodní nebo evropské scéně. Pak bych vám chtěl připomenout tři data, která si asi ne úplně všichni pamatují. 11. červenc 2003, kdy Mirek Topolánek jako předseda ODS, tehdejší předseda britské konzervativní strany Ian Duncan Smith a zástupce polské strany Právo a spravedlnost Ludwig Dorn podepsali v Praze na Žofíně pražskou výzvu, ve které formulovali ty eurokritické připomínky k evropské integraci. Potom 11. až 12. červen 2004 první volby do Evropského parlamentu, které ODS vyhrála. Vyhrála je s výsledkem 30,4% hlasů, což znamenalo 9 mandátů z 24. A potom 13. červenec 2006, kdy v Londýně Mirek Topolánek a nový předseda britské konzervativní strany David Cameron založili takzvané hnutí pro evropskou reformu. Tady je vidíte už v roce 2009, kdy nás David Cameron přijel podpořit přímo do Prahy v předvolební kampani před druhými evropskými volbami. A já bych tady chtěl speciálně ocenit roli Mirka Topolánka, který se nebál toho experimentu ani jako novopečený předseda ODS v letech 2003-2004, ani potom jako čerstvý premiér v roce 2009, byl opravdu pod velkým tlakem.
myslím, že zejména z Německa tam zaznívaly různé hlasy, abychom se nepokoušeli vytvářet nějakou samostatnou frakci nebo skupinu, protože naším cílem byl opravdu odchod z Evropské lidové strany, kde jsme se v letech 2004 až 2009 pohybovali a založení vlastní frakce. K tomu opravdu došlo v roce 2009 po těch druhých evropských volbách, ve kterých ODS získala 31,45%, ještě lepší výsledek než v roce 2004, znamenalo to opět 9 mandátů. A my jsme tedy potom vytvořili frakci v Evropském parlamentu, kterou jsme nazvali frakce evropských konzervativců a reformistů, a také politickou stranu, které se dostanu za chvíli. A základním programovým dokumentem této frakce se stala takzvaná Pražská deklarace, takže je vidět, že i zde ODS sehrávala klíčovou roli jako jedna ze zakládajících stran celého tohoto evropského konzervativního a reformního společenství. Zároveň vznikla i střechová organizace, nadnárodní politická strana, kterou jsme nazvali Aliance evropských konzervativců a reformistů. Tady vidíte její plakát nebo banner z její pražské konference v roce 2016. Já jsem měl tu čest vést celých 10 let až do loňského roku, vlastně jako první politik z celé střední a východní Evropy, což tehdy bylo unikum. Teď už to takové unikum není, teď už těch středo- a východoevropských politiků v těchto těch stranických strukturách i jinde máme více, ale tehdy to skutečně bylo něco úplně nového. Čili to začalo v roce 2009. Jak asi víte, pak jsme prošli krizí, o které tady ještě uslyšíte, v letech 2013 až 2014, takže do těch dalších evropských voleb 2014 jsme nastupovali oslabeni a ODS spadla na výsledek 7,57%, což znamenalo pouhé 2 mandáty. A já jsem dodnes přesvědčen, že bychom se do toho Evropského parlamentu v roce 2014 vůbec nedostali, kdybychom nepoužili jako jeden z našich volebních nástrojů petici pro korunu, kde jsme požadovali referendum o případném zavedení eura a také vyjednání trvalé výjimky pro jeho zavedení, tedy toho, aby se z té povinnosti, která je uvedena v přístupové smlouvě, stala možnost. Tady vidíte logo té petice, vidíte první signatáře, což jsem byl já a nový předseda ODS Petr Fiala, další signatář dole, dnešní předseda Senátu Miloš Vystrčil. A potom také samozřejmě pozvánku na senátní slyšení k této petici Senát jí musel projednat, protože nám se podařilo získat během pouhých 50 dní 65 843 podpisů, z toho 42 380 fyzických. A byla to podle mého názoru jedna z nejúspěšnějších kampaní ODS. Vím, že Andrej Babiš a jeho spin doktoři nám ji velice záviděli. My jsme tedy nedopadli v těch volbách příliš dobře, ale naše frakce dopadla velmi dobře a stala se mezi lety 2014 až 2019 vlastně třetí nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu po lidovcích a po socialistech. A mě to potom umožnilo kandidovat jako volební lídr evropských konzervativců a reformistů v roce 2019, neboli takzvaný Spitzenkandidát, který reprezentoval de facto celou tuto evropskou konzervativní a reformní rodinu na celoevropské scéně. Zase to ODS se pomohlo a i České republice to samozřejmě pomohlo, že nějaký český politik se může prezentovat v evropských médiích, že může prezentovat eurorealistické, eurokritické názory na celý ten koncept evropské integrace, na ten hlavní proud, ten federalistický proud. A myslím, že to sehrálo svou roli i v relativně dobrém výsledku ODS v tom roce, kdy jsme získali 14,54%, což znamenalo 4 mandáty, tedy dvojnásobek oproti předchozím volbám. Abych teď uzavřel tu záležitost stranickou, my jsme po volbách 2019 tu stranu překřtili trochu. Překřtili jsme ji, teď mluvím o politické straně, ne o té frakci,
Překřtili jsme tu Alianci evropských konzervativců a reformistů na Evropskou konzervativní a reformní stranu a sjednotili jsme grafiku, sjednotili jsme i fonty s tou europarlamentní frakcí, aby se to nepletlo nikomu, protože to nám bylo velice často vyčítáno. No a já jsem po 10 letech, protože si myslím, že to je tak akorát ta doba, kdy člověk má odejít a uvolnit místo dalším, jsem odešel z funkce předsedy této politické strany a po mně ji převzala první žena v čele jakékoliv evropské politické strany, Giorgia Meloni, předsedkyně italské strany Fratelli d'Italia. Tady mě napadá, že evropská levice velice často mluví o nutnosti zatáhnout více žen do politiky a o té gender balance, o té genderové vyrovnanosti. A když se podíváte na reálné výsledky, tak ve skutečnosti ženy do politiky dodává především pravice, ať už tedy legendární britskou premiérku Margaret Thatcherovou, nebo tady první předsedkyni nějaké evropské politické strany, nebo, když se vrátíme do České republiky, byla to ODS, která dodala do čela Senátu první předsedkyni a do čela poslanecké sněmovny také první předsedkyni. Takže někteří o tom mluví, my to děláme. Dámy a pánové, vy asi víte, že ODS vytvořila za těch posledních 20 nebo 25 let celou řadu programových dokumentů. Jsou všechny k dispozici na webové stránce ODS v sekci program pod sekci archiv. Já vás tady nebudu unavovat výčty různých programových detailů a jestli se o to zajímáte, tak bych vám doporučil jenom jednu jedinou publikaci z roku 2017 z naší ideové konference. Ta se jmenuje Silné Česko v Evropě 21. století. Byla zpracována jaksi pod kuratelou nebo pod vedením už současného předsedy ODS Petra Fialy. Shrnuje vlastně celé naše 25-leté působení na evropské politické scéně, shrnuje všechny naše programové postuláty, tedy ten antifederalistický přístup, důraz na ekonomickou integraci, značné pochyby o politické integraci a snahu zabránit dalšímu přesunu pravomocí na evropskou úroveň, respektive snahu o vytvoření nějakého evropského federálního superstátu. Uzavřel bych to tím, že ODS, a to si málo kdo uvědomuje, se dostala do zcela unikátní pozice, protože jako strana z nové členské země Evropské unie v roce 2003-2004 a strana ze střední a východní Evropy dokázala přijít s autonomním, samostatným konceptem evropské politiky. To se žádné jiné politické straně v České republice, ale ani ve střední a východní Evropě nepodařilo. Všechny ostatní strany v podstatě vždycky opisovaly teze těch svých nadnárodních politických rodin. My jsme nejenom nic neopisovali, my jsme to spolu vytvářeli, my jsme to spolu definovali a já si myslím, že tohle je jedna z nezaměnitelných hodnot Občanské demokratické strany, o kterou nesmíme přijít, kterou musíme dál kultivovat a věřím, že tomu tak bude i do budoucna. Děkuji vám za pozornost.